Nebe je nad námi a my mezi půlkami. Vážený kliente, dnešním dnem jste dovršil zákonem stanovenou věkovou hranici k odchodu do důchodu a můžete si u našeho fondu zažádat o výplatu své penze. Bohužel vám musíme sdělit nepříjemnou skutečnost. Vzhledem k nešťastným investičním rozhodnutím manažerů, kteří už v našem fondu nepracují, je v současné době na vašem důchodovém účtu 0, jinými slovy nic. Dále dlužíte našemu fondu poplatky za správu vašeho účtu ve výši 125 785 korun. Tuto dlužnou částku uhraďte do 7 pracovních dnů na náš účet. V opačném případě bude váš dluh odprodán exekutorské firmě Sedřu z vás kůži a synové SRO. Náš fond vám tímto děkuje za projevenou důvěru a za to, že jste si naším prostřednictvím celý život spořil na svoje spokojené stáří. S pozdravem jednatel penzijního fondu Jistota a spokojenost, akciová společnost v likvidaci, František Seber, prachy a zmiz vlastní rukou. Seychely, 25. května 2019. Nebe je nad námi a mraky v nás. Spolu se svíčkami dochází čas. Suše ti oznámí, varm si víc. Je slunce nad námi